Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování z trilogie Aleny Vitáskové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Čte Alena Vitásková. Kapitola 18. Učit se, učit se, učit se. Nora Kamila se rychle učila životní styl své sestry. Velmi legrační byl první den v práci nebo setkání se synem Kamily či s její matkou. Nora Kamila vystupovala sebevědomně a dokonce partner Kamily Adam nic nepoznal. Jen všem bylo divné, co to má s tou Ofinou, co to je za blbost. Nikdo by nevěřil, jak taková Ofina může skrýt některé záškobrtnutí v identitě, když musíte žít život někoho jiného. Vůbec ti to nesluší, přivítal jí muž, vypadáš blbě, častoval jí syn a dokonce její matka si otvrkla, co to máš na hlavě. Dokonce jí někteří občané psali, tak ta Ofina vám vůbec nesluší. Osobní kosmetička Marcela, která znala Kamilu dobře 30 let, i bez pardonu řekla, pro boha, co to máte za účest, to je strašné, vůbec vám to nesluší. A to byla zvyklá na různé výstřelky v barvě vlasů, kterou Kamila střídala podle nálady. Nora Kamila s Ofinou dokázala vplout do světa své sestry, aniž by kohokoliv napadlo, že ona není ona. Nora Kamila považovala za nejdůležitější oklamat svého partnera. Věděla, že je to nejbližší člověk, který by mohl poznat, že není Kamila. Navíc nikdy neměli psa a Atik se chystal za svojí paničkou dorazit za pár týdnů. Rozhodla se, že vyvolá konflikt a že se s partnerem rozejde. Byla protivná, vzteklá a nakonec udeřila na strunu, kterou považovala za konečné řešení. Večer u skleničky vína, i značku vína milovala Nora stejnou jako její sestra Kamila. Ledabile, ale důrazně pronesla. Koupím si psa. Adam se ani nehnul a sledoval sportovní program v televizi. Nora přidávala na síle útoku. Postavila se a ledabile vypla televizi, což Adama vytočilo do bezvědomí a zařval. Zbláznila ses, teď jdou na penaltu, kruci, okamžitě to pusť. Ani mě nenapadne, prudila Nora. Potřebuji s tebou probrat rasu psa, kterého si koupím. Psi nenávidím, tak ti asi neporadím a pustu televizi. Nora dál prudila a postupně zvyšovala hlas. Přála si jen jedno, aby hádka vyvrcholila rozchodem. Adam se skutečně zvedl a odešel do svého bytu. Tak to mám, usmála se potutelně Nora a šla si lehnout. Ráno vstala s veselou myslí, že by se jí rozchod mohl podařit. V jídelně již byla připravená snídaně a Adam vypadal, že je opět v klidu. K sakru, tak včerejší výstup mu nestačil. To museli mít s Kamilou italské manželství. Noře se nechtělo prodlužovat její vztah a proto zaútočila hned, co se zakousla do čerstvého pečiva. Myslím, že jsme nedokončili včerejší hovor. Tak jakou rasu psa si mám koupit? Adam seděl, klidně ukusoval klus u šunky a nic neříkal. Nora znovu zaútočila a opakovala do nekonečna, jakou rasu si má pořídit. Že by se jí líbila doga nebo knírač a mlela tak, jako ještě nikdy v životě. V duchu si říkala, to přece musí vytočit každého. Chtěla žít sama, tak jak byla zvyklá celý život. Pouze ona, Atik a její NVO. Adam konečně začal reagovat. Psa nechci. Žádného psa nebudu tolerovat. Pes jen přes moji mrtvolu. Byla jeho poslední slova. Pak již v klidu snídal a nevšímal si toho, co Nora Kamila stále brblá o nějakém idiotském nápadu pořídit si psa. V duchu si sám říkal, že jí z toho obvinění asi přeskočilo, jen aby to nebyl trvalý následek.
Nora se nadechla a zavřela z plných plic a u toho hrozila drobnou pěstičkou. Ty nejenže ho budeš tolerovat, ty ho budeš milovat, bouchla dveřmi a odešla do práce. Výsledek toho sporu? Adam zůstal. Atik se přistěhoval z Washingtonu do Prahy a z malého Američana se stal velký Pražák, jak říkala Nora. Jeho krása omámila po několika týdnech i Adama. A Nora začala to zvíře, jak říkali Atikovi zaměstnanci úřadu, tahat do práce. Nedokázala si představit bez něj ani chvíličku. Tak ji scházel, když musela být několik hodin někde bez něj. A opět se celé okolí divilo. Rodina, přátelé, prostě všichni. Co to do Kamily vjelo? Kamila a pes, to nejde k sobě. Všichni se divili, jak je možné, že miluje psa. Nikdy to u ní neviděli a teď najednou pes. Pes, bez kterého nešla ani na oběd. Atik dokázal svoji přítomnosti odstranit další rozdíly mezi oběma sestrami, které mohly upozornit na to, že to není Kamila. Atik a Ofina zásadně změnili vizáž i chování Nory Kamily a vůbec nikdo si nevšiml, že se jedná o dvě osoby. Dokonce ani matka obou dcer to nepoznala. Všichni jen kroutili hlavou, jak se Kamila změnila, takovou ji neznali. Všichni shodně, aniž by se vzájemně znali, konstatovali, že nápor, který je na Kamilu činěn, ji mění, stává se tvrdší, než byla, chová se trochu jinak a od rodiny se drží dost odtažitě. Již tolik nevypráví, jak se má, a nehodlala ani vysvětlovat, proč si pořídila psa. Jedno bylo jasné, Atik se stal středem vesmíru. Nora Kamila neskrývala lásku k tomuto zvířeti. Erich Maria Remarque. Charakter člověka poznáte až tehdy, kdy se stane naším představeným. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování z trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Četla Alena Vitásková.